Zahrádkáři v Hošťálkovicích se s nadšením pustili do jarních aktivit a jednou z nich byla i předvelikonoční výstava v Domě zahrádkářů. Provádíme tradiční předvelikonoční výstavu. Dělali jsme to vždycky v sobotu, odpoledne, v neděli, celý den. Pro zájemce byla připravena celá řada stolů, na kterých se prezentovaly výrobky s jarní a velikonoční tématikou z mnoha materiálů. Nápady byly originální a kromě jednotlivých kusů byly dekorace vkusně zakomponovány do zelených naklíčených misek nebo květináčů. Máme tady zahradnické učiliště profesora Matějíčka z Poruby, pak jsou tady perníkáři a různí takoví prodejci, kteří prodávají věci. Někteří místní občané nám přispěli na výstavu a samozřejmě, že my tady jako zahradkaři už máme za ty roky, co to děláme, taky nějaké ty svoje věci. No a nakoupili jsme v Klí, v Bohuslavicích, no ale většina z toho, co jsme koupili, už je dneska pryč. Hosté mohli dále obdivovat a zároveň nakupovat pletené košíky, háčkované kraslice, zvířata a další motivy. Překrásné, já jsem stále teda navštěvník výstavy a je to možná čím dál hezčí, nebo já nevím. Já jsem opravdu nadšená jako každý rok, opravdu jsem si koupila spoustu věcí pro děti, pro neteře i pro synovce a myslím si, že jako každý rok to splnilo očekávání. Je to tady moc pěkné, výstavka je krásná jako každý rok. Udělali jsme nějaký menší nákup pro babičky a těšíme se zase na další výstavu. Já bych chtěl poděkovat mockrát místní sdružení zahradkářů, kteří připravili tradiční krásnou výstavu k Velikonocím. A jsem rád, že vůbec se něco takového děje, protože Velikonoce jako významné svátky nejen jara, ale jako oslavy zmrtvýchvstání Ježíše Krista, si myslím, že si tady toto zaslouží. Takže díky všem, kteří se tady toto připravovali a díky všem, kteří přišli na tuto výstavu. Své čestné místo měli při této akci i výborné hošťálkovické koláče, na kterých si hosté s chutí pochutnávali přímo na místě, nebo si je odnesli zabalené domů. Tato výstava byla pro mnohé občany spojená s možností zakoupení chutného oběda. Děkujem všem, kteří se na této akci podílejí, protože je to nejenom sobota, neděle, ale je to předtím příprava, no a pak samozřejmě uklid, takže je toho dost, no a víceméně to dělají pořád jedni a ti sami lidé. Z Hošťálkovic, Radana Doležilová.